Lidi, vítám se všichni a dneska tady máme takový video o sluncích a je to takový jenom ukázka, takový sluníčko. Jsem tam dneska, jsem mi čistit trošku akvárium, ten kam si asi teda sednu, ale teď jsem to teda vyčistil před chvíli a dal jsem tam všude kamínky, můžete vidět. Je to teda velká změna pro ní, ale to mají rádi teď. Můžete vidět, jsou právě kvůli, jsou tady jako vždycky tam rohu, takže jo. A to by něco jako takový vlog, ale není to vlog, ale takový prostě taková ukázka, jak budu vypadat akvárium točení slunce. Jinak teď nebudou dlouho videa, teď mám, totiž, protože mám rýmu a kašlu, totiž. Takže, jako chvíli to nebude trvat, ale jsme, ale ukážu vám takhle, takové jenom jako smečky, takhle jak tam mám. Ty kamínky. Jak už tam mám i suchovací kámen a další filtr. Ale je tady. Tady můžete vidět. Tady už jsou tři. A tady ty černý, ty dva. Ty nefungují jenom, ale zachytávají ten bordel se tam dostává, takže stejně jsou tam aspoň s ničemu. Tady ho můžete ještě vidět, tady druhý. Ale jinak, plánuju, že až budu mít svůj nový dům, a to je asi za půl roku, tady to léto a jaro, a možná i na podzim, tak začátek, tak na začátku podzimu už bude mít dům, a bude tam mít asi jedno takovýhle, ne tak, jedno takovýhle akvárium, pak jedno menší s betama, takže budou videa i s betama, co mám tady. A bude tam mít více bet, ale i tady ty tam budou být. A pak mám ještě tu jednu, tam vzadu, tam u nás. A budu taky teď ještě, tam budou mít velký akvárium, jen obrovský. A v tom budou třeba slunci a tak dále, všechno možná tady ti slunci určitě. A pak nějaká trucha malá, něco takového. A pak nějaký prostě jiný ryby. A to je až ještě daleko. To je ještě daleko, teď je zima. Po Vánocích, teď je Silvestr, takže... Jo. A jinak ještě taky jsem teda čistil akvárium, tak jsem tam... A tady ty kamínky jsem sebral vzadu, takže jo. A tady mám ještě jako... Jako ukrásu takový kamen, paranou, to je vše. Já. Ještě tady můžu vám ukázat, to má jenom takhle. Ještě taková, paní rádi dali tu bolovu. Je radši. A to je asi teda pro to video, to video, to bylo asi vše teda. A doufám, že se vám teda líbilo. Jestli vám to dejte like, odběr, komentář. A když tak se uvidíme dalšího videa, což já asi nevím, budu zdravit. A teda pak někdy natočíme zase videa. Takže čau!